to prostředí do toho, na to dostali vlej, a teď se o něj opírá, že to staví. Krištůvku neruš. Běží za kamera. Jo. Užívají. Já myslím, že ještě ne. Pane profesore, už je čas. A budeš, neboj. Pozvat na
podstatě světovou premiéru dnešního semináře. Jak mnozí možná víte nebo nevíte, v letošním roce slavil významné životní jubileum jeden ze zakladatelů divadla Jana Ricermana a zároveň také jeden z objevitelů tohoto genia našeho národa. A protože se nám v poslední době podařilo získat zajímavé a velmi výživné podrobnosti z tohoto života, tohoto našeho významného myslitele, učitele, objevitele a mnohých dalších profesí jevitele, tak mi dovolte, abych mi to předal teď slovo kolegům Pilinským, kteří vás seznámí z první části našeho semináře. Tak vážení přátelé a hosté, náš malý soubor už před dvěma lety u nás ve vesnici v Andělské hoře předvedl v rámci premiéry a zároveň derniéry Cimrmanova díla Sudety krásné, Sudety mé, píseň z doby vzniku hry Krokodýl. Co by za lidí Cimrmanologové, jsme se však nespokojili s neznámým původem této písně, ale pečlivým studiem a hledáním v dobových repertoárech nejznámějších divadel a divadelních klubů jsme se dopátrali výsledků, které naprosto jasně prokazují, že na prknech, která prý znamenají svět, píseň nevznikla. Na stopu jsme narazili náhodou. Při úklidu již nepoužitelných starých novin, na kterých vdova Fiedlerová, moje mamka, slyšela první letošní várku hub. Pod nohou hříbku a hlavou růžovky se totiž ukrýval zbytek nadpisu z vyšetřovatelské rubriky vedené Cimrmanovým inspektorem Trachtou, ze kterého bylo čitelné zhruba toto. Oulík, držeň deštní. Známý rakouský cimrmanolog Erich Fiedler, můj strýček, mi to vykládá jako oulík zadržen deštníkem. Ovšem my, kteří dobře víme, že inspektor Trachta žádný deštník nepoužíval a svědčí o tom i podivně dlouhá mezera mezi písmeny, větu doplňujeme takto. Oulík zadržen s deštníkem. Pravdivost tohoto výkladu jsme si nechali potvrdit v obchodní komoře a úřadu správy živností v Tanvaldu. Po jednoměsíčním čekání paní Emma Fiedlerová, nyní Bilinsky, obdržela odpověď. V úředním záznamu stojí Josef Oulík, mistr Kloboučnický, 1906 až 1913, výroba a prodej klobouků, čepců a baretů, 1912 až 1926, přidružená výroba deštníků a ochranných plášťů proti střepinám z ručních granátů, v originále. Já se teď musím vzpomnout. Granátensplit a štockydl. Jak vidno, nevýdělečný obchod nadměrně kvalitními pokrývkami hlavy se po zásobení celého Tanvaldska téměř zastavil. A v první světové válce pak přišly vhod pancéřové ochranné pláště a deštníky. Na tento nový artikl si továrník Oulík nechal dokonce vyrobit i reklamní spot, jehož tvůrcem byl právě Cimrman. Cimrman tímto počinem opět přepěhl svou dobu, když spojil tehdy běžné suché novinové podání s vtipnou hranou audiovizuální ochotnickou produkcí. Reklama byla určena do škol, k prezentování v restauracích a společenských klubech a na veřejných i soukromých shromaždištích, kde produkcí takovýchto reklam geniální Cimrman přispěl ke vzniku showbiznisu. V tehdejší době se mluvilo pouze o blahodárném vlivu na snížení nezaměstnanosti nejnižších vrstev, které se v současné době rozvoje médií těší naopak vysokým příjmům a popularitě u pracující inteligence. Reklamní píseň Kloboučníka Oulíka je v originále německá a bude proto doprovázena dobovým překladem. Přeji vám hezký, ničím nerušený poslech. Spazieren wohl an den Fluss hier, da taucht er aus dem
pijem Wasser, ein Riesenkrokodil. Es legt sich auf die Seite, sperrt auf sein großes Maul. Ich aber hab Courage und war dabei nicht faul. Ich spann den Schirm auf und schieb das Maul. Nee, so ein Schirm da ist wahr. Ich spann den Schirm auf und schieb das Maul. Nee, so ein Schirm da ist wahr. Ich bin ja mal so viel. Ein Riesenkrokodil, es lebt sich auf der Courage und war dabei nicht faul. Ich fand den Schirm auf und schieb das Maul. Wenn du ein Schirm da ist, am Fuß. Všichni možná neví, neznají veškeré detaily a prvopočátky a vůbec onoho génia Járy Cimrmana. Tak mi dovolte vás seznámit všeobecně se životem a dílem Járy Cimrmana. Nebude to dlouhé, nebojte. Dneska to ještě stihneme. Jára Cimrman se narodil ve Vídni někdy v letech 1853 až 1859. Matrikářův nejistý rukopis však připouští i roky 1856, 1864, 68, 1883 či 1884. Jara Cimrman předložil americké vládě projekt panamského průplavu, včetně libreta s tímhle jméné opery. Dále pak na poli celosvětových vynálezů s hrabětem Zeppelinem konstruoval jeho první vzducholoď s tuhou konstrukcí ze švédské oceli. S kondolou z českého vrbového proutí. Jakožto anarchista vyhoštěný z Německa si nesl v osobních dokladech záznam strůjce nepokojů, což vedlo švýcarskou firmu Omega k nabídce, aby zdokonal setrvačník dámských hodinek Piccolo. Zároveň v těžkých podmínkách tamních Alp zavedl a po nějaký čas také vykonával funkci porodního dětka. Dále se tam dostal i za polární kruh, kde zkoumal život polárních samojedů. A na útěku před vyhladovělým kmenem Lumasku. Co to je? Masku, je to správně. Samojedi a mlaskové, to je základní znalost etnografická. Jenom zdravený, o pouhých 7 metrů. Paraguay založil loutkové divadlo. Vedl obsáhlou korespondenci z G a B. Čo? Základní literární znalosti.
Končit jenom Honzíkovou cestu. Máma literární dvojce. Pardon. To bylo. No. Dobře. Na tuto, na jeho obsáhlou korespondenci bohužel zarputivý Ir neodpovídal. Vynalezl jogurt. No a takhle bychom mohli pokračovat opravdu dlouho. Zmíním ještě několik velikánů, kterým rovněž pomáhal. Tak například manžerům Kyriovým do sklepa na vlastních zádech, 45 puten Smolince, profesoru Burianovi asistoval při prvních plastických operacích, Edisonovi, jak známo, předělal pupík na objímce jeho první žárovky, Eiffelovi sehnal podnájem a pokud vím, tak i z dochovaných pramenů opravdu srovnal nožičky jeho modelu Eiffelovky tak, jak ji známe do dnes. To se ukázalo později. Ano. Tak, aspoň něco. Dále pak u nás Josefovi Václavovi Sládkovi opravil původní chlípný závěr, ano, jeho známé básně Lesní studánka. Že? Víte jak? Je nejlepší, ale... Tam? Vodník s muselkou chce do rákosí vlézt, že? Tak to znělo původně, ale určitě uznáte, že to prostě... Tak překrásné básně nehodí. Čechovovi pochválil novou knihu povídek a pochválil Višňový sad. Je také tvůrcem řady filozofií, například filozofie externismu. Ta je pro něj charakteristická. To detailu. Zajímá vás filozofie externismu? To často nemáme. Nezajímá. To by ani nepochopil. Ne. Díky. Jako vášnivý přírodovědec objevil monopol. Nikoliv monopol, ale monopol je. Tento objev však upadl zapomnění, neboť ekonomii 20. století došlo k záměně. Říkám monopol. Vymyslel také označení pro sněžného muže játy, který byl později Angličany s komolem jako ty. Vždycky se bavíme o příbuzných, se rozesměje. Objevil také CD, Zimmermanův disk. Znovu objevený roku 1979 a nazvaný kompaktní disk. Zimmerman však místo dnešního polykarbonátu používal ekologický včelí vosk. Dalšími jeho vynálezy jsou například dvoudílné plavky, plnotučné mléko, princip internetu a mnoho dalších. Jeho vizionářství dokládá mimo jiné i mistrův výmluvný epitaf, že totiž budoucnost patří aluminiu. Tak tímto děkuji. Slovo jsem kolegovi profesoru. Jak známo, Jára Cimrman v dětství nosil dámské šaty, a potom ovšem ostatně pojednávají naši kolegové z divadla Járy Cimrmana. Ale málo se ví o tom, že poté, co je odložil, pobýval nějaký čas ve Slezsku a na Těšínsku. Zde se z utrpěného psychického traumatu nějaký čas léčil na čerstvém vzduchu.
Podle mě tam bylo teplé a potom docela tvořit umělý průvan. Ostatně posuďte sami na mátkou několik údajů o tamním počasí. Nulová izoterma 2500, teplota v 850 hektopaskalech 12 stupňů, nálezy větru 10 metrů nad zemí 10, rostný bod 11,45. Vidíte sami, že tamní počasí přirozenému proudění vzduchu příliš nepomáhá. A do této doby také spadají počátky technického genia našeho mistra. Jára Cimrman se nechal inspirovat semeny javoru. Prosím na další obrazek. Zvláště jejich krouživým pohybem při směrem dolů. Ovšem, protože ve Slezsku se mluví také polsky, byl Cimrman nucen čelit i jazykové bariéře. Prototyp jeho vzduchohybatelného lopatkostroje, jak jej nazval, byl tímto silně ovlivněn. Ovšem první pokusy a nákresy se nedochovaly, ale jak se podařilo zjistit, tak později se projevila inspirace u Jana Tleskače a jeho letajícího kola. Princip spočíval v otočné vrtuli na hřídeli, která vytvářela průvan usilovným šlapáním. Jan Tleskač později k tomu doplnil jakési zbytečnosti v podobě křídel a kormidel. A ten všichni se pak tento vydále vydával se úplně něco jiného. Já už jsem daleko, to už jsem. Všem později se Cimrmanovi podařilo stroj zmenšit a i na ruční pohon. Při obsluze přístroje se bylo vždy nutno dotázat, jakou silou a rychlostí je nutno točit, aby se docílilo dostatečného proudění vzduchu. Tedy otázka při obsluze vždy zněla tolik a odpověď ano, tolik. A v polštině, protože jsme byli tento kraj sousedí s Polskem, tak v polštině tato domluva zněla tyle, tak tyle, tedy tolik, ano, tolik. A protože název vzduchohybatelný lopatkostroj byl příliš zdlouhavý, začal Cimrman inspirován konverzací při obsluze v polštině pro svůj vynález používat jednodušší název, tedy dilátor. Na naléhání svých přátel se kolem roku 1879 vydal do Prahy na CAK patentový úřad. Další obrázek. Ovšem zde dochází k události, která měla pro Cimrmanu v finále zásadní význam. Opět jste narazil na jazykovou bariéru, tentokrát ale západního původu. Praha v té době hostila mnoho vzdělanců, i pozdějších vzdělanců, kteří se zde na svoji dráhu teprve připravovali. Mezi nimi byl i jeden z nenápadných úředníků, jistý Randolph Churchill. To byl shodou okolností otec Winstona Churchilla. Ten poněkud nezdvořilé požádal právě příchozího Cimrmana, aby svůj vynález odložil venku na chodbě, což doprovodil gestem ruky. Cimrman, neznalý angličtiny, si ovšem pokyn vyložil špatně a budovu opustil úplně. A zde se dostáváme ke klíčovému momentu. Na schodech před budovou potkává svého pozdějšího kolegu vynálezce, Scotta Alexandra Grahama Billa. Ten se v Praze marně snažil přihlásit prototyp svého fonografického vynálezu. Alexander Bell v doprovodu kolegy inženýra Graham Bell v doprovodu svého kolegy inženýra Viktora Kaplana se právě chystal prověřit funkci svého přístroje, když spatřil Cimrmana s jeho vynálezem. Zeptal se tedy svého budoucího kolegy Cimrmana, kam jde a co to nese. Odpověď našeho genia tak shodou šťastných náhod zachytil na svůj fonograf. Jistě jste zvědali, co uslyšel, ale napřed mi dovolte, abych na chvíli předal slovo jednomu z kolegů Bilinských, kteří poněkud podrobně zmíní spolupráci těchto světových géniů, a protože také v této oblasti mají mnohem vyšší a lepší rozhled než já. Prosím. Na fotografii, tak tedy můžete vidět například Thomase Edisona.
Grahama Bella. Ano, vidíte? Všichni? Ano, dobře. Konstantina Cilkovského. Kuli Lemo Marconi. Alexandra Fleminga, to byl vynálezce penicilinu, to je ten světící. Ten, co má slezlý vlasy. To jsou všichni. No, myslím, že... Jo, pardon, ten tam není. Alexandra Fleminga, tam není. Jeden z bratrů Lumiérů, ten tam je, ano. Auguste Marie Louis Nicolas nebo Louis Jean a některé další objevitele. S některými z nich Zimmermann v pozdější době osobně spolupracoval. Zimmermann, ano, Zimmermann teda na té fotografii není. Není, skutečně na ní není. Musíme si totiž uvědomit, že obsluha fotografických zařízení v té době byla poněkud náročnější než dnes. A tato zařízení samozřejmě postrádala dnes obvyklou samospoušť, že? V takovém případě se pořizování hromadných fotografií na památku řešilo způsobem, že se u přístroje postupně vystřídali všichni účastníci, nebo všichni prostě, kteří na snímku poté byli. A každý si pak mohl odnést obrázek všech svých kolegů. Ovšem případě neuznaného génia Jary Zimmermanna došlo v tomto případě k tomu, že si jeho kolegové ponechali fotografii jim pořízenou se všemi svými kolegy a své fotografie, na který by byl spolu s nimi i Zimmermann, pravděpodobně zničili. Takže historie tak díky sobectví, že světových géniů přišla o jediný známý obraz našeho génia. Tady bych ještě dodal, že spolupráce sourozenců po vzoru bratrů Lumiérových. No. Jo, Lumiérovi. Celku častý je ve světě. Například architekti, kteří vlastně byli dva z Etiopie, bratři Addis a Beda, čínští sourozenci Hong a Kong. Na západním pobřeží USA v Kalifornii soukromá projektová a konstrukční kancelář synové Fran a Cisco. A ze sportovců to pak byli ve francouzské Indočíně zakladatelé Mezinárodní asociace stolního tenisu barmští sourozenci Ping a Pong. Dále pak vídečtí skladatelé Wolfgang a Mozart. Případně to je zkomolenka. Wolfgang a další příbuzný. Tak to byl pan Marius Mozart. Že Wolfgang a Marius. Marius Mozartovi. A pak z nich to nedopatření udělali jednoho člověka, že jo? Wolfgang a Marius. Za zmínku ještě stojí v neposlední řadě
manželské porady pod vedením pánů Techtla a Mechtla. A konečně ve Slezsku to byli architekti Friedek a Místek. Nyní bych opět rád předal slovo. Prosím. Pane kolego. Zpět k našemu geniovi. Já rád Zimmermann tedy opouští budovu patentového úřadu. Na schodech potkává se budoucí kolegy inženýra Viktora Kapana a Alexandra Gachamadla s jeho projektem fotografu. Na dotaz, kam jde, co to nese, Zimmermann stručně odpovídá. A jeho odpověď shodou okolností zaznamenána na Bellův přístroj. Poslechněme si tedy nyní Zimmermannovou výstižnou odpověď na dotaz jeho kolegy. Vážení přátelé, toto je opravdu autentický záznam Zimmermannova hlasu, tak jak jej zaznamenal Graham Bell na svůj telefon po jeho dotazu. To je naprosto úžasné. Poslechněme si to ještě jednou, prosím. Tak. Zamáčknete slzu. Úžasné. Přítomného inženýra Viktora Kapana zaujal tvar Zimmermannova vynálezu. Zvláště pak nepokrytě odhalené lopatky jeho přístroje. Nechal se mi během studií inspirovat se přístroje pracujícího nikoliv se vzduchem, nýbrž s vodou. A tak tedy teplé počasí ve Slezsku nakonec díky Zimmermannovi dopomohlo k vynálezu Kaplanovy vodní turbíny. Spolupráce pánů Kaplana a Zimmermanna pak po nějaký čas vcelku dobře fungovala a i z toho důvodu se rozhodl mladý inženýr Kaplan zapojit jistě pod Zimmermannovým vlivem do proti habsburského odboje. A to vcelku svérázným způsobem. Jak možná víte, musely být všechny technické výrobky vzniklé v rakousko-uherském mocnářství patřičně označeny, a sice zkratkou C a K, tedy císařsko-královské. Toho si byl vědom i inženýr Viktor Kaplan a rozhodl se této situace náležitě využít. V září roku 1918 se ve Vídni u příležitosti konce války konala technická výstava. A právě té dominovala před vchodem umístěná nově sestrojená Kaplanova vodní turbína. Nadšený vynálezce a český vlastenec ji hrdě označil zkratkou C a K. Ovšem v tomto případě se nejednalo o zkratku císařsko-královského mocnářství, ale o iniciály jejich tvůrců, tedy Zimmermann a Kaplan. Bohužel v události následujících dnů tuto statečnou epizodu odporu vůči zatuchlé a prohnilé bruselské monarchii odsunuli do zapomnění. Poznámka. Bruselské? Habsburské? Habsburské. Pardon, já se omlouvám tedy. Kdyžka. No, samozřejmě zatuchlé a prohnilé habsburské monarchii. Jak se jedná o tyhle... Jak se dalo tyhle korumpované režimy, tak se to šlo vždycky plete. O měsíc později, tedy 28. října 1918, byla vyhlášena samostatná Československá republika a rakousko-uherské mocnářství tedy definitivně zaniklo. Zde mi ještě dovolte pozastavit se u této fotografie. Po pečlivém rozboru dochovaných záznamů se podařilo identifikovat několik postav na fotografii. Předně, vzadu, stojící a debatující inženýr Viktor Kaplan, je to ten ve světém plášti u dveří. A prosím, věnujte velkou pozornost osobě stojící přesně uprostřed snímku vpravo za postavce vystavené turbíny. Ano,
Podle barvy kabátu je to opravdu sám Jára Cimrman. No. Ale jak už jsme říkali, události oné doby odsunuly velkolepý objev o plodnou spolupráci našeho českého velikána vědy Járy Cimrmana do zapomnění. A tak se svět nedozvěděl o českém géniovi, který vytvořil jeden z nejrozšířenějších vynálezů a podílel se i nepřímo na rozvoji elektrifikace spoluprací na kapalnové turbíně. A podle zvukového záznamu pak byl Cimrmanův původní vynález, tedy vzduchohypatelný lopatkostroj, chybně pojmenován jako ventilátor. A pod tímto označením jej používáme dodnes. Děkuji za pozornost. Oh, yeah.